Dobrý den, milí přátelé. V pondělí jsem vytáhla kartu propuštění. Má krásnou nebeskou barvu a tak i já jsem se přiblížila u své přírody, iluzorní, blíž k nebi, protože mi připadá, že to k tomuto času tak nějak patří a k tématu propouštění a propuštění. Ne náhodou, asi nám vesmír nadhodil takovou možnost, protože máme štíří období, máme čas dušiček a čas takového pomalého umírání přírody nebo stahování se pod zem. A tak je to krásný čas k rozjímání a propuštění nebo propouštění je velice silné téma. Já bych moc ráda s vámi na základě těch nadhozů vesmíru, těch zrcadlových karet, sdílela naše příběhy. Já jsem natočila hodně rozhovorů na YouTube, kde jsem používala spíše nějaké pro nás všeobecné informace, ale vždycky mě lákalo sdílení příběhů. Nejsem žádný YouTuber, ale víte, že na YouTube jsem pár těch sdílení udělala. A vlastně tyhle ty naše setkání bych ráda také vedla spíše tím směrem ke sdílení. Proto se stěhuju především na Hero Hero, kde je pro takové věci mnohem bezpečnější prostor. A právě tam se budu těšit na vaše dotazy, ale i na vaše další sdílení, na vaše podněty. V bezpečnějším prostoru si myslím, že si toho můžeme více říct, tak jak jsme zvyklí i při našich osobních setkáních, kde se na nás nedívá celý svět a nečeká za dveřmi spoustu hejtrů, kteří se do nás opřou, o čem jsme si to tam povídali. Já se přiznám, že téma propuštění, není to určitě náhodou, že jsem to vytáhla jako první kartu, je vlastně téma celého mýho života. Já jsem se smrtí setkávala velmi často a je pár takových nejdůležitějších věcí, které jsem musela ve svém životě propustit a ty se týkaly mužů. Možná proto jsem se začala věnovat sexualitě a vztahům a těmto tématům a nějakou osvětu šířit tímto směrem. Ale přiznám se vám, že když jsem se nad svým příběhem zamyslela, tak jsem si uvědomila, že vám ho nejsem schopná takhle spatra sdílet a proto jsem si sedla a sepsala jsem nejdůležitější body toho, co bych vám chtěla sdělit. Jsem si jistá, že bych vám to nedokázala říct bez toho, aniž bych vám to přečetla. Takže nejdřív jsem si svoje slova sepsala. Přiznám si, že jsem si u nich prožila ty pocity, který to provázelo a který tedy už s vámi sdílet nebudu, protože v tom čteném slově už to není tak silný, ale ono je to možná lepší. Těším se, že další věci potom budeme sdílet v tom bezpečnějším prostoru. Takže omluvte trošičku můj přednes, nejsem ani spisovatel, ani dobrý čtenář, ale opravdu jsem na téma propuštění musela jít trošku tímto směrem a podržet se nějakého textu, nějaké struktury, jinak bych to ze sebe nedokázala vymáčknout. Takže propuštění. Celý můj život je o propuštění velmi, velmi starých záležitostí, které jsem si sebou možná už přinesla do tohoto života, anebo je zdědila po předcích. Náš svět je založený na neustále se opakujícím obnovování všeho kolem nás. Všechno se stále dokola rodí a také umírá. Pokud člověk není schopen přijmout prázdnotu smrti, a to v jakékoliv podobě, není schopen přijmout ani plnost života. Mám pocit, že přesně tuto lekci jsem se přišla na tento svět naučit právě já. Přišla jsem si osvojit schopnost propouštět vše,
co už vyčerpalo nebo ztratilo svůj potenciál. Vše, co už nemá sílu žít a právě proto to potřebuje zemřít, aby se síla potenciálu mohla obnovit. Setkávala jsem se ve svém životě se smrtí hodně často. První a hned nejtěžší zkušenost byla se smrtí mého milovaného táty. Bylo mi 17 a okolnosti jeho odchodu byly pro mě až mučivé. S jeho smrtí jsem se nedokázala léta vyrovnat, minimálně 15 let. Nenáviděla jsem život a smrt za to, že mi ho vzali. A nechali mě tady svýmu osudu, neblahým osudu. Moje srdce tenkrát stvrdlo na hodně dlouhou dobu. Byla jsem zatvrzelá, nedokázala jsem se s jeho smrtí vyrovnat, přijmout ji a svého milovaného tátu propustit. Dlouhý léta jsem potom žila v panickém strachu ze života i ze smrti. Snad proto musela přijít další lekce. Bylo mi 29 a můj tehdy 5letý syn prodělal klinickou smrt a selhání orgánů. Lékaři mi řekli, že nemohou nic dělat, že musíme čekat, jestli přežije kritickou noc. Byla to dlouhá noc. Můj syn přežil. A já jsem pomalu začínala chápat, že obrovským strachem ze smrti, z další ztráty milovaného člověka, si samotnou smrt k sobě vlastně přivolávám. Začala jsem si klást otázky, co se to v mém životě vlastně děje. Začala jsem vyhledávat lidi, kteří by mi mohli pomoci a začala jsem se učit přijímat život takový, jaký je. Propouštět pocity, které už byl opravdu čas propustit. Ale šlo mi to velmi pomalu. Stále mě provázela v mnoha oblastech života velká nejistota a strach vzdát se kontroly nad spoustou věcí. Snad proto musela přijít další lekce. To už mi bylo 45 a ve své důvěřivosti a strachu o všechny své blízké jsem si nechala namluvit lži o svém druhém, tehdy už dospělém synovi. A svou nedůvěrou jsem ho natolik zranila, že mi na 5 let zcela zmizel z mého života. I jeho jsem nakonec musela propustit a uznat jeho právo na svůj vlastní život, abych si zachovala zdravý rozum. A nakonec přišla lekce poslední, když jsem se učila propouštět vztah s mužem, kterého jsem nesmírně milovala. Je pravda, že když jsme se seznámili, moje srdce bylo zavřené a stále mě ještě ovládal velký strach z bolesti, ze ztráty milovaného blízkého muže, jak jsem to zažila se svým tátou. Snad proto byl můj vztah s ním plný vzájemné bolesti a nedůvěry a nikam nevedl. Strachy a závislosti pomalu zabíjely lásku, která mezi námi byla. Musela jsem se vzdát dalšího milovaného muže, musela jsem se přestat držet svých iluzí, že lidé tu musí být pro mne. Jinak by moje srdce zase skamenělo. Musela jsem přestat klamat sama sebe a být stále dokola zklamaná. Život mne učil propouštět všechny muže, které jsem nade vše milovala. Nejdříve otce, pak oba syny postupně. A pak nakonec i partnera. To jsou 3 úrovně nejdůležitějších láskyplných vztahů, jaké může žena k muži mít. Byly to nesmírně těžké lekce, ale dneska už vím, že jsem jimi musela projít. Potřebovala jsem najít mužskou energii, mužský princip muže, kterého jsem hledala v celém světě, ve svém otci,
ve svých synech, ve svých milencích a mužích. Muže nejvyššího, Boha s velkým B. To jsem totiž ztratila už někdy strašně moc dávno. A víte co? Já jsem ho našla. Nebo možná on našel mě, nevím. A on mi vrátil všechny moje milované muže. Tátu, syny i partnera. I když v jiných podobách, než jak jsem si kdy uměla představit. Můj táta je tu pro mě jako světlo, které mne vede. Moji synové jsou nádherní, dospělí muži, kteří umí kráčet hrdě svou vlastní cestou. A dál mají moji neochvějnou lásku a důvěru. A svého partnera jsem nakonec našla uvnitř sebe, ve svém srdci, jako svou dávno ztracenou část. Tolik představ o mužích jsem v sobě musela nechat zemřít. Své milované muže propustit ze sevření svého strachu a bolesti. Ale vyplatilo se to. Z jejich lásky a také jistě z bezpodmínečné lásky toho nejvyššího jsem se mohla já, jako žena, opět zrodit. Doufám, že se vám moje čtené sdílení líbilo. A na další sdílení už nečtené. Myslím si, že to bylo snad nejtěžší téma ke sdílení. Tak těším se na další sdílení na Hero Hero. Můžete mi psát otázky do mailů, ale můžete rovnou psát i už i v Hero Hero, tam je k tomu taky chat. A tam můžeme probírat další a další a další nekonečná témata na téma vztahy, sexualita, smrt, život. Já každé pondělí vytáhnu kartu a ta nám vlastně to téma otevře, čeho by se to mělo týkat. Děkuju vám za pozornost. Ještě jsem vám chtěla na závěr poděkovat za váš nesmírný zájem, protože musím říct, že moje videa, ať už tancování ze švýcarských hor, nebo i moje představení mého nového projektu, se celkem úspěšně sdílí a zajímá se o něj dost lidí, takže děkuju za vaši pozornost, děkuju za vaši energii, kterou tomu věnujete a těším se na další spolupráci s vámi. Mějte se krásně.